Moje jméno je Kateřina Winterová, jsem z původní profesí herečka, herectví se věnuju stále, ale momentálně mě nejvíc baví a zajímá pořad Herbář, který moderuji v České televizi a vlastně jsem i jeho spolutvůrkyní. Jsem taky autorka několika knih o jídle, protože jídlo mě svým způsobem vzrušuje, baví mě práce se surovinou, ale hlavně i to, kde tu surovinu můžeme najít, jaká je. A pak mě taky baví hodně starý časy, romantika starých časů, takže jsem autorkou i zábavného kalendáře, což je takový diář pro všechny milovníky právě těch starých časů a krásných obrázků. A dá se říct, že jsem v podstatě takový escapista, to znamená, že unikám do těch časů, které už jsou dávno minulé, které přinášejí jakýsi klid. A baví mě samozřejmě i ten svět současný, ale baví mě příroda, baví mě byliny. Mám je moc ráda a jsem ráda, že můžu sedět právě tady v tom altánku v anglickém parku zámku Mcely. Tamhle kousek je krásná bylinková zahrádka, vůbec ten park je nádherný, plný bylin. Tady roste i divoce, spousta divokých bylinek, nejenom těch po domácku pěstovaných. Takže baví mě, dá se říct, zdravý životní styl a tím nechci říct jenom cvičení a zdravá strava, ale i vlastně takový ten optimistický přístup k životu. Mám ráda práci na zahradě, ráda se dělím s lidmi o to, co o přírodě poznávám, co poznávám právě na té zahradě, kde ráda pěstuju starý odrůdy, protože to je vlastně takový dobrodružství do dávných časů, kdy se ještě vlastně potraviny úplně neupravovaly tak, jak to známe dnes. A jsem ráda, když si můžu s někým popovídat o tom, jak to má on, proto třeba ráda navštěvuju farmáře, který zrovna třeba po staru ještě pracují s dobytkem, ale i s tím polem, i s vodou, prostě hospodaří, jak dneska říkáme, ekologicky. A to jsou všechno okruhy, které se snažím jakýmsi způsobem propagovat nebo se o nich bavit a předávat všechny ty informace, jak díky pořadu, tak i svým knihám. Tak to tak asi je zhruba v kostce. Já si myslím nebo věřím tomu, že to, co v životě konáme, a to se týká třeba i právě toho zdravého životního stylu nebo toho, co vůbec máme na talíři, co jako do sebe přijímáme, tak to potom ovlivňuje i to, v čem žijeme. To znamená, že mě opravdu zajímá ta jednotlivá surovina, kterou na talíři mám, protože vím, že můžu ovlivnit to, jakým způsobem byla vypěstovaná, protože si ji právě koupím třeba od někoho, kdo ji ekologicky vypěstoval nebo s ohledem na přírodu. A taky si myslím, že u toho jídla nebo právě skrz to jídlo se s tím, s kým se bavím, můžu dostat právě až do hloubky toho, odkud je, jaký ve mně vyvolává pocity, co to se mnou dělá. A myslím si, že to je docela důležitý právě v tom zdravým životním stylu. Nejenom se jako stresovat kaloriema nebo cukrama a jestli jsem dost cvičila, když jsem tady snědla čokoládu, ale být jako v souladu se sebou, být v pohodě, vědět teda, co do toho těla dávám, že je to se mnou v souladu a že se nemusím jako navíc stresovat nějakým dalším procesem zpracování té stravy, protože vím, že je dobrá a že to s mým tělem dělá jako dobrý věci a pak se cítím dobře. Takže to je asi to, co mě jako na tom zdravým životním stylu zajímá.
to, co mám na talíři, vytváří to prostředí kolem mě, protože když si, dejme tomu, koupím mouku, tak vím, odkud pochází, jakým způsobem byla vypěstovaná, že nebyla chemicky ošetřená, že netrpěla půda, netrpěla voda a ani hmyz, který třeba potřebujeme opravdu jako výrazně, výrazně k našemu životu. Myslím, že nedávno byl zrovna Světový den včel. Tak to je asi k tomu životnímu stylu, jaký mám. Samozřejmě být v pohodě, jak si vyladěn, i když to je docela náročný. Každý máme nějaký stresy, i já je samozřejmě prožívám v práci i v tom rodinném životě, ale vždycky člověk by měl vidět to, že není v problému sám, že existuje něco hezkého na světě pořád, že to se nemění, že jsou to jenom okolnosti, v kterých se nacházíme. Takže si dělat prostě dobře, užívat si života. Sport je fajn, určitě, i když teď teda trošku jsem ho zanedbávala, ale určitě doporučuji, třeba mně pomáhá běhání, takže já docela běhám, když můžu. A pak je taky krásný do toho zdravého životního stylu přidat něco něžného, poetického, ať už je to hudba, nebo ať už je to divadlo, ať už je to prostě kultura, nebo architektura, něco, co nás obklopuje a co nám přináší vlastně nějakou libost. No a pak já miluju prostě přírodu, takže vůbec být v ní a nějakým způsobem do ní zasahovat, nebo jak už na té zahradě, anebo právě vůbec do ní nezasahovat, nechat jí být a jenom jí pozorovat. Tak to je něco, co mi dělá dobře a co mě fascinuje a co si myslím, že k tomu zdravému životnímu stylu určitě patří. Já myslím, že bych si měla v životě naordinovat více řízeného odpočinku. A myslím si, že je to něco, co bych měla zahrnout do svého diáře, ale zatím to moc neumím, protože je tolik vzruchu v životě, tolik věcí, které se dají podnikat. Tak možná odpočívám tím, že se právě zajímám o to, co je kolem mě, a když je to příjemný, tak už je to vlastně pro mě takový aktivní odpočinek, ale asi si hodně odpočinu na zahradě, třeba při okopávání nebo pletí. Je to taková úplně jednoduchá věc, ale v podstatě možná až meditační, protože člověk za sebou za prvý vidí tu práci odvedenou, tomu dělá dobře, za druhý se soustředí na jako jednotvárnou činnost a chce mít dokonalé vypletej ten záhonek, nebo chce mít čistý to políčko. Takže vlastně zaměřuje tu pozornost na jednu věc, tím pádem se mu sklidní myšlenky. Člověk je venku většinou při té práci, takže je na čerstvém vzduchu, a i kdyby ne a byl jenom doma, staral se o pokojovky, tak si myslím, že se tam navazuje nějaký vztah s tou rostlinou a člověk si s ní může povídat a je i vědecky dokázáno, že ty rostliny vlastně na to reagujou a funguje taková jakási symbioza mezi člověkem a tou rostlinou. Jí se daří líp samozřejmě a tomu člověku taky, protože mu to nějakým způsobem psychicky pomáhá. A baví mě vlastně, když jsem s rodinou, a třeba právě na té zahradě, že se tam sjedeme opravdu široká celá rodina a děláme na společné věci, smějeme se, to je asi největší odpočinek. Protože člověk zapomene na trable všedního života, na práci, kterou neudělal ještě a je před ním stále. A je jenom venku a tak obyčejně žije. Tak to je asi pro mě největší odpočinek. No, to bych si měla ordinovat víc. Ta moje výzva Země jako zahrádka je vlastně takový apel na to, jak si tu naší zemi ještě zkrášlit a jak vlastně být s ní více v kontaktu a jak si uvědomit, že je opravdu hodně důležitý o ní pečovat, o tu naší půdu, naší vodu.
a o to prostředí, které nás obklopuje, protože i po nás přijdou další generace, nejsme to jenom my, kdo si užívá ty nádhery. A můžeme začít právě od sebe. A to tím, že přesně začneme třeba něco pěstovat. Ať už je to doma, opravdu bylinky na balkóně. Skrz to se můžeme začít učit pracovat víc s tou půdou, víc s rostlinou. Zajímat se víc o to semínko a samozřejmě i o tu odrůdu a zeleninu, která potom z toho semínka vyroste. Nebo nakonec to může být i ovoce nebo bylina. Takže já chci jenom vlastně motivovat lidi k tomu, aby se více ponořili do té zeleně, aby si více užili krásu toho života, jaký je v té zahradě a to, co nám příroda nabízí. A ještě k tomu dávám takový bonus, že vlastně si můžeme všimnout i toho, co pěstujeme. Nejenom to, že máme rajčata, okurky, bylinky a melouny, ale je tam právě to dobrodružství toho hledání původu, toho, odkud to rajče přišlo a hlavně jak bylo šlechtěno, jak vypadá, v jakém prostředí třeba vyrostlo. Protože nejsou jenom, když už jsme se chytli těch rajčat, co je takový nejoblíbenější, taková nejoblíbenější zelenina. A kdo by neměl rád ještě na tý rajčátko prosluněný, rovnou utržený z toho stonku. Ale většinou si můžeme rajče jenom, nebo většina lidí si může rajče hlavně koupit někde a představí si takovou tu červenou kouli, velkou asi jako maximálně tenisák nebo i míň, pingpongový míček. Ale těch druhů rajčat je až skoro 1000 odrůd různých tvarů, barev, vůní, chutí. Žlutý, fialový, černý, růžový, bílý rajčata, zelený, žíhaný. Je to prostě úžasný a to se neděje jenom na poli těch zeleniny rajčat, ale vůbec obecně v přírodě. A mě to baví strašně pozorovat, testovat, nechávat se inspirovat tou přírodou, jak je různorodá, jak je krásná. A my na těch zahradách můžeme vlastně tu diverzitu zachovávat nebo uchovávat pro ty naše děti a pro tu přírodu jako takovou. Bylo by skvělé, kdyby tohle šlo i na mnohem vyšší úrovni. A to znamená, kdyby i zemědělci se toho chytli a svým způsobem začali jakoby nám, zákazníkům, nabízet těchto víc odrůd a začali by vlastně produkovat tuhletu ovoce, zeleninu, bylinky vlastně v té kvalitě, kterou jsem předtím popsala. Bylo by to fantastické a možná, že se toho někdo chytne, ale možná, že to zůstane jenom na těch našich zahradách jako ten poklad, ale čím víc nás bude, tím víc bude té plochy, zdravější půdy a čistší vody. Možná. Je to taková naše společná mise. Všichni jsme hrdinové svých zahrad a svých životů, tak proč se jako nechopit rýče a motičky a začít třeba u tohodle. Ano, otázku, jak dokážu skloubit pracovní aktivity s výchovou dětí, také dostávám. Ano, vyhýbám se jí, když můžu, ale já myslím, že jako každý rodič, který chodí do práce a má svých starostí nad hlavu, skloubit to určitě nějakým způsobem jde. Když jsou ty děti malí, tak je to trošku náročnější. Tím, že třeba herbář točím už vlastně letos bude 9. sezóna, tak už je to opravdu řádka let. Tak vlastně děti byly u toho natáčení vždycky nějakým způsobem, ať už třeba při hledání lokací, že jsme s nima objížděli různé hory, pole, hlouky, nebo třeba i antikvariáty, protože vlastně v herbáři máme rubriku jídla ze skanzenu, kde hodně používáme různý starý proprietky, já to mám docela ráda, tak ty děti s námi trávily hodně času. Teď už jsou samozřejmě starší, takže jsou samostatnější a už se tolik neúčastní toho procesu, ale občas podrží odrazku při focení. Třeba když jsme fotili knihu
nebo připravovali herbář ze zahrady přímo na talíř, tak tam myslím, že pár těch odrazek při focení synáčkové podrželi a samozřejmě pomáhají i na zahradě, protože to všechno, co v té knize je, nebo vůbec, co se v herbáři objevuje, tak to opravdu jako pěstuju. Samozřejmě ne úplně sama, mám na to rodinu a další pomocníky, ale právě, že i ty děti pomáhají, tak jsou zapojený do toho procesu a takže vychovávám asi i tímto způsobem, že se musí prostě občas připojit k té práci rodičů a přidat ruku k dílu. A aby taky věděli, jak to vůbec vypadá v přírodě, co to je hlína, co to je žížala, co to je prostě rostlinka, jak roste, jak je vůbec celý ten životní cyklus zahrady, potažmo nás lidí, že jo? Protože my jsme odvislí na tom, co jíme. Takže nějak se to skloubit dá. Nemám žádný recept speciální, abych pravdu řekla. Prostě dělám, co můžu. Občas jsou z toho děti unavený, občas jsem z toho unavená já, ale je to prostě přirozený. Ta situace, kterou prožíváme víc jak rok, je určitě nepříjemná a každý v ní prožíváme nějaký ten svůj život. Každý prostě po svém, každý se ocitá v nějaký jiný situaci, ale kdybych měla mluvit za sebe, tak musím říct, že já jsem se od začátku snažila vyhýbat strachu a panice, takže mám pocit, že jsem opravdu ten rok prožila vlastně i tak plnohodnotně, protože jsem si prostě nepřipouštěla to, že mám s něčím bojovat, s čím vlastně bojovat nemůžu. Je to součástí přírody, je to vlastně součástí našeho života překonávat i takhle těžké překážky. Takže já jsem se spíš zaměřila na to pozitivní a to, že jsem najednou přinucená opravdu být s tou rodinou. A vlastně jsem se přestěhovala ven do té přírody z města vlastně na statek a trávila jsem tam většinu toho času. To znamená, že jsem se snažila vnímat tu situaci pozitivně. Jsme spolu a co můžeme teď udělat pro to, aby nám bylo líp. Takže samozřejmě hodně práce kolem domu, hodně práce na zahradě a ty nápady, které jsme měli i před tou koronavirovou krizí, tak jsme vlastně dokázali uskutečnit. Já jsem během té krize se svým týmem napsala další knihu Pečeme podle herbáře sladce. To se nám podařilo úplně takhle, protože najednou bylo spoustu času a spousta chuti tvořit. Dotáhli jsme knihu Herbář ze zahrady přímo na talíř, připravili jsme další řadu herbáře. Vlastně to fungovalo hrozně pěkně a taková hezká věc, co se mi stala, se kterou budu mít tuhle krizi spojenou, je ta, že jsem vlastně byla účastná těhotenství a porodu našich koček, což bylo opravdu hodně neplánovaný. Nikdo jsme si to nepřál mít nakonec doma 13 dalších živých bytostí, ale budiž, stalo se, my jsme totiž takový záchranáři koček, k nám chodí na statek různě, tam nechávají velký kočky a máme tam prostě vždycky spoustu koťátek. A teď se teda narodili, takže musím říct, že to byl strašně krásný zážitek, nejenom, že teda už vím, jak to je od semínka po to rajče nebo po tu okurku, ale vím, jak to je vlastně od té kočičky zatoulaný, co 2 dny nebyla doma, člověk měl vodní strach, tak je to potom až do těch koťátek, kterých se chcete jako zbavit a tlačíte každému, kdo přijde na návštěvu, nějaký koťátko. Ale bylo to fakt strašně krásný a jsem ráda, že vlastně v celé této krizi, která je náročná na psychiku a na všechno, tak mám vlastně tenhle velký zážitek toho doteku, toho života prostě spojený a je to fakt jako moc hezký. Ale musím říct, že ač mám spoustu pozitivních zážitků, tak bohužel jsem i velmi rozčarovaná vlastně z lidí a z naší vlády a vlastně z toho, jak
jak to tady jako funguje a jakým způsobem se k tomu naši představitelé, který jsme si zvolili nebo i nezvolili, a staví. Takže to, myslím, dopadá na všechny z nás a doufám, že už se to nebude nikdy opakovat. Takže přeju nám všem jenom hezký zážitky a nebo spíš si opravdu pamatovat jenom to hezký a tyto velké překážky překonávat s nějakým pocitem, že se to dá zvládnout a že ztráty bohužel vždycky nějaký jsou. Těžko se mi o tom hovoří, protože jsem se měla vlastně dobře a vím, že spousta lidí, který se mělo hodně špatně a doteďka má. Ale přesto věřím v tu stranu toho světla. Jsem moc ráda, že už se konečně zase otevřely knihkupectví, takže vlastně ty dílka, které jsme tady za ten rok připravili, tak že si budou moct lidi koupit a počíst si v nich, nechat se inspirovat. Ať už je to moje sladká kuchařka, nebo kniha o jídle ze zahrady. Ale vlastně jsem stihla ještě připravit i zábavný kalendář na rok 2022, takže fakt jsem ráda, že zase budeme moct my všichni se obohatit tuhletou inspirací z četby a z obrázků krásných. Pak taky natáčím televizní film pro Českou televizi, takovou detektivku. Na to se moc těším, protože díky téhle pracovní příležitosti jsem měla možnost začít chodit na koně, protože tam hraju koňačku, takže vlastně jsem ještě zažila ve svém životě tohle, což jsem vůbec nevěděla, že mě potká kontakt s takhle nádherným zvířetem a možnost na něm jezdit a starat se o něj. Tak to je fantastický. Tak na to natáčení se jako moc těším, nebo na ten celý průběh. A bude zase Herbář, 9. série. Tak to je taky fajn. A samozřejmě Kulina botanika, web, kde se dělím s fanouškama, s čtenářema o své zážitky, jak třeba z natáčení, tak i z té zahrady, tak to samozřejmě jede dál a to mě moc baví, že to baví i vlastně ty fanoušky a diváky. No a jinak vlastně já moc nerada prozrazuju, nebo jako těším se na něco, nebo jako plánuju moc dopředu, protože jak jsme byli svědky všichni osobně, tak život prostě někdy má s náma jiný plány, takže spíš se těším na to, co přijde. Tak doufám, že už to nebudou ty koťátka.